Takže čau. Já vás tady zdravím po delší době u dalšího fanvlogu. Máme tady čtvrtýžňový den. Aktuálně kombajny sekají porost jarního hrachu. Jsme tady kousíček, tamhle vlastně bioplinka. Za náma Hostouň. Jedou teda oba dva kombajny, takže tamhle napravo je S780i. Máme před náma tady v tom proseku vlastně, tak je STS 9880, 9-metrová lišta, 10-metrová lišta, oba sklízy na navigaci, s tím, že teda se pak akorát ručně posouvají linie, protože jsou rozdílný šířky lišt. Abychom si řekli něco k soupravě, tak já jsem tady na odvozu s Fendem 933 Vario generace S4, výbava Profi Plus. A ještě k tomu tady ta chromovaná mřížka, chromovaný kryt chladiče, takže je to design line. A za sebou tam třínápravový návěs, Krampe Big Body 800. Před chvilinkou jsme začali, takže ještě nemám ani jednu násypku ve valníku, kde jsem prázdnej. První to vychází tím, že menší zásobník má STS, čili bych měl teď někam tady semhle. Možná některý napadne, proč díle vycházely vlogy, tak za A nějak nebyla chuť točit, za B nebyl čas točit a za třetí jsem byl prostě línej. Asi tak. A já jsem se dneska rozhodl, že po další době něco natočím. Uvidíme, jak to bude pokračovat dál, jestli ještě něco budu točit nebo nebudu, nevím. Ale poslední době to nějak nebaví. Protože to nemá takový dosah, jak bych čekal. Takže uvidíme. Ten tak pro úvod. Máme teda za sebou sklizen žit na metodou GPS pro bioplynovou stanici. Ta proběhla tak nějak všelijak, protože vlastně první den, co se začínalo, tak začalo pršet, takže bláto, mokro. Pak to naštěstí tak nějak postupně vyschlo, pak zase zapršelo, zase to vysychalo. Takže to bylo takový ne úplně záživný letos. Pak se teda po těch žitech vyvozil separát, toho jsem se letos vůbec neúžasnil, já jsem separát nevozil. No a pak se teda separát teda rozházal po poli. Letos to netahalo, ne, to rozmetal netahal traktor. Ale bylo tady rozmetadlo tebe, jakožto nástavba na mercedesáckým kamionu nebo nosiči. Asi nosičem nářadí bych to nazval spíš. Byla to šestikola, tuším. Jezdil jsem zase kolega, jako každý rok. No a ten separát se pak teda zapravoval. To se nezačínalo rovnou Tigrem, ale vzalo se to jenom diskama. Takže jsem jezdil já s Erixem a Joker 6 HD. To už máme taky všechno hotový. A teďko se teda čeká, až bude lepší počasí a bude se tigrovat snad, no. Tak uvidíme, pak třeba bych něco natočil z toho tigrování zase. Začaly letní prázdniny, no, takže trošku ubyl provoz na silnicích. Když teda to je takový relevantní docela, jako chvilka má provoz větší než normálně, pak zas žádnej. Takže teďko, co já jsem vlastně převáděl kombajny včera a předevčírem a včera hlavně. A předtím jsem vlastně převáděl ještě Peťu do toho ozimího hrachu, co jsme měli, co jsem vydával jak setí, tak válení, to vám tady vyskočí nahoře v Ičku. Tak tam jsem taky vlastně převáděl já a úplně bez problému. Out minimum, takže krásný. No, ten tak pro úvod, já se vám vozu až pédem pod kombajn, co taky něco máte z toho videa. Tak zatím čus.
Tak, my jsme se takhle přesunuli na další pole. A to vypadá, že už snad budeme sypat. Uvidíme. Kolem jsme venčí. Tady vlastně je hrách a tamhle vzadu je pak řepka a z té řepky vy jste viděli vlog z přihnojování z jara. Jdem se trošku tomu bordelu z toho drtiče. Si pod esko. Si vem teda většinou za jízdy. Přes když se třeba dosypá pak už na konci, tak se sype během stání, ale... Čeho takhle. Proti STSK. Utíká to rychle, už mám vlastně jednu násypku od STSky během vysejpání, během souvratě. Tady to bude teda první od SK a beru většinou 4 tak nějak, tak světá většinou už není úplně plná, ale... Asi to, že každý se to dvakrát vysype a jedu to odvést. Naplníno. Čekáme si tady. A pořád je vidět, že je mokrá zem, protože se to lepí. Lepí se to na kola i na pásy. Ale prostě je to zralý, takže je potřeba to sklidit a odvést to z toho pole. Schováme se tady na chvíli, máme si neutrál. Když člověk dá neutrál, on to ani necová, nejde to dopředu nikam, protože to má takový odpor takhle v té vlhčí hlíně, že to ani nikam neujede. A taková žňová pohodička. Vlastně, když takhle nasejbáme s Peťou, tak já mám nastavený tempomat. Tak nějak na rychlosti, na který se vždycky domluvíme, nějak aby to vycházelo, aby se Peťa mohl rozsypat do popojenci dopředu dozadu, aby nebyl limitovaný jako že jede na doraz. A když si bude STSka, tak si většinou tak nějak snažím držet si rychlost. A
pan šéf vždycky akorát ukáže popojec dopředu dozadu. Takhle v těch dvou kombajnech to utíká docela rychle. Přece jenom 19 metrů na jeden přejezd, to je znát. Tady to je poslední pole s hrachem, takže tímhle tím končíme. A uvidíme, jak na tom budou řepky, jestli se pere zítra do řepek, anebo jestli se to ještě nechá chvíli dozrávat nějak. Záleží na vlhkosti, no. Uvidíme. Zítra se prý pere odebírat vzorky a podle toho se pak rozhodneme, jestli se pojede nebo nepojede. No, tady vlastně, když se klikne na traktůrek, tak jsou tady jsou také dva tempomaty. Mám nasadit 23 na takovýto ježdění po poli a 4 km na nasejpání. Vlastně u toho fenda se to přepíná tady dole C1, C2. Jo, vidíte, že se přehodí vždycky ta oranžová kolonka, která je aktivní. No, když se na to pak klikne, tak tady kolečkem se upravuje. Jak se to vidět? Upravuje rychlost. Je to trošičku asi jinak než u John Deera, ten má to kolečko asi tady dole, že jo? To už taky některý znáte z videí, už jsem to taky ukazoval. No a tady pak jezdím se zapnutým předkem, na tvrdo, na pevno, nevypínám ho teďko na poli. Pokud teda samozřejmě neletím nějak rychle, ale ono se, ten traktor se stejně nerozjede na víc než třeba 25 na tom poli, takže to úplně v pohodě. U závěrku to zapínám akorát, když jako nějaká nouze, ale většinou jezdím bez ní. Tady vlastně, já nevím, jestli jste tady z toho pole něco viděli, asi ne. Kam tamhle vlastně je ta řepka, že jo, tu jsem hnojil, vedle je pšenka, pak je ještě další řepka za tím větrolamem, tam nevím, jestli jste se mnou byli, nevím, asi jo. Jo, tam jsem vlastně točil ty odvozy v loni. Odvoz se 6R-kem z pšenice. Tak tam je teďko řepka. Počasí nám má teďko 14 dní přát, nemělo by vůbec pršet, takže se snad rozjedeme úplně na plný obrátky a co nejvíce poseká, no. Teďko tady pršelo dost. Na to, jaký tady jindy bývají jakoby také suchý ty léta, tak teďko fakt pršelo vlastně od ty žita, napadlo to, já nevím, pak 100 mm předtím ještě, takže jako pršelo tady docela dost. Teďko to počasí vypadá fajn, tak uvidíme, jak dlouho to vydrží. Já si myslím, že tady pro to video to bude stačit, tam jsem ještě tam nějaký záběry s dronou, co jsem natáčel. Vlastně mám záběry s Peťou, když sekal ten vozimej hrách, co jsme měli u hostovně, ze kterého jste viděli to setí a válení, tak tam jsem lítal chvilku s dronem, tady se nedá, protože už jsem hodně blízko k letišti, tady už se nesmí. Už jsem v tom ochranném pásmu, kde se nesmí lítat dronem, takže tady odsud nic nebude, ale nějaký záběry tam mám, tak vlastně něco stříhnu. Bude tam teda jenom jeden kombajn, ale to nevadí. Já vám děkuju za sledování a uvidíme teda, jestli se ještě uvidíme nějakého dalšího vlogu, ale asi myslím, že jo. Teď se mějte hezky a u dalšího videa. Čus. Dostal jsem se dneska místo kolegy na navážení kukuřice na vyhoplnou stanici a nejedu teda s 93 s naší, ale máme tady půjčenou od Agromexu
942 v tom novém provedení Fend One, takže tady máme digitální monitor před volantem, nový monitor na loketní opěrce a ještě tady je výjížděcí, tady ten třetí je monitor nahoře, třeba na isobus nářadí, na sečku, na takovéhle věci. Teďka za sebou teda návěs Krampe Big Body D900, to je ten největší Krampe, co tady máme. A jenom si tady také krátce svezem tady s tím, protože my už teďko končíme, vezu poslední fůru, udělali jsme jenom dvě. Co se tady změnilo, tak je tady ještě teda nový joystick, vlastně dva joysticky. Celá ta loketní opěrka se přepracovala, takže dají se tady různě volit ty tlačítka, jakoby konfigurovat, co tam člověk chce mít. Prý už je tady jinak udělaný předek, já to teda úplně nevím ty údaje o tom, ale prý už se tady nezapíná předek jakoby ručně, ale samo si to ten předek zapíná podle prokluzu kol. A různě si to jakoby ještě kombinuje mezi těma různýma nápravama a kolama ten výkon, nevím jak to úplně funguje, nechci kecat, nechci říkat blbosti, takže k tomu si tady něco povíme až příště. Až o tom budu třeba vědět něco víc. Ten joystick zase padne už tolik do ruky, po vzoru třeba co má John Deere třeba v T6, to Command Pročko, tak tohle z toho už taky, už se to příjemně drží v ruce, není to, bude to víc jako ergonomicky tvarovaný. Musím si jaký snadjet. Hop, telefon na zemi, dobrý. To teda jenom 40 km verze, takže rychlejš to nejede, nebo jede to 45. Není to 65. Máme tady vlastně, je tady jánej po vzoru nových aut, z různých automobilek, kde tady vidíte, tady kolečko na ovládání různě. Kam já se s tím ještě úplně nezžil, nevím o tom nic moc, já s tím jedu po třetí, po druhý, po třetí. A jezdím s tím jenom také na návoz, takže já toho moc nepotřebuji vědět. No. Má to jinde ruční brzdu, mají to tady vepředu, nemají to klasicky pod sedačkou, takže já vždycky lovím nejdřív dolů, pak mi dojde, že bývá vepředu, že jo. Tady to ukazuje otáčky, ale taky dá se to prý nějak ještě přehazovat, že si tam člověk dá, co chce. Může tam být navigace, co jsem takhle viděl podle různých fotek jako ze zahraničí a tohle, tak tam mají navigaci na tady tom monitoru třeba před sebou. Mé linie a tohle, to všechno. Tady je to jako standardní palubka, takže teplota chladící kapaliny, tlak v brzdách, palivo, AD blůčko, kolik je v nádrži, a motohodiny, normální hodiny, otáčky vývodňáku a takové prostě ty klasické potřebné věci. A má to jiný zvuk blinkru. Tady jsou samý hodný lidi dneska. Tady jsem ve třem mezi ně. Souhneme si s tím dámy. Ta 900 vůči té 800 Krampovi je o metr delší. Takže jako není to až takový nezvyk. Má to vlastně ještě oproti té, to je někdo, není. Oproti té 800, tak to má odpružení voje, takže hydraulicky, nebo hydraulicky nastavitelno, on to na tom i pruží. Což je nějaký docela příjemný. A jinak se s tím najezdit normálně jako s tou 800. Takový rozdíl to zase není. Klad si musí člověk dávat bacha, že má jako další zadek trošku, ale jinak nic hroznýho, co by se nedalo. Máme tady vám nějako odstavenýho Koteho, takže teď se chystá na kejdování. Bude tohle to si prý ve 8500. Tak uvidíme. Tady odsouváme k tomu. Zvedneme si korbu. Jo, tady vlastně přišlo nám to půjčený tady s tím návěsem, ale ten my jsme vůbec nepoužili. My jsme si do toho přepřáli právě tady Krampika našeho.
A tady to je dvojnáprava od toho Knegra, nebo jak se to čte. Taky to prodává Agromex. Dobrý. Jinak vlastně to v ovládání taky mám tady zelený okruh, červený okruh, takže klasicky zelený nahoru. Už to taky předělali, že není plovoučka někde mimo, jako to je na té 933, ale plovoučka už je klasicky na cvaknutí na tom joysticku. Takže taky pro mě příjemná věc. To je takový logičtější, je to jako na té 6. Úplně nevím, jak je to s tím nastavené. Já si myslím, že tady taky budou se prohazovat okruhy různě. Ale kam nevím, jak se to dělá. Zatím s tím jako úplně nejsem kamarádský, nebo ani jsem to nepotřeboval zatím. Prostě takhle se to nastavilo a jezdíme s tím. A teďko prostě klasicky jen cvaknu dolů, objeví se tady nahoře, že to je v plovoučce. Není. Ne, tak je nahoru, jo, nahoru je plovoučka. Obráceně, teď je to v plovoučce a jde to dolů. To bude tady pro to video všechno. Já jdu vyměnit valník, protože musí být čistý na žně. A spolu se uvidíme u dalšího videa. Takže čus.